Dobrý den všem sportovním příznivcům a hlavně příznivcům atletiky. Je připraven slibovaný druhý díl seriálu Beskydská laťka 2015, tentokrát v mužském provedení. Druhý díl miniseriálu o Beskydské laťce bude veskrze o mužích, ale i ženy se do hlavního dění dostaly a navíc před soutěží mužů vzbudili velkou pozornost. Nejen akrobacie na visutém kruhu, ale hlavně akrobacie na šále v podání Mariany Vavřečkové, tajladech přítomným divákům ve Verkaréně. Po druhé v rámci sportovního večera se divákům mohl zatajit dech při nástupu 12 výškařů, kteří se představili letos na Beskydské laťce. Organizátoři namíchali koktejl zkušených mistrů světa s výškaři světové extratřídy, ochucený vycházejícími hvězdami této atletické disciplíny. A tady je 12 výškařů finálového večera Moravské výškařské tour 2015 v Třinecké Verkaréně. Silvester Bednarek z Polska, bratr v současnosti nejlepšího světového výškaře Muhammer Aysa Barsham, finalista z olympijských her v Pekingu Kypsan Kyriakos Ioannou, mistr světa z roku 2011 Američan Jesse Williams, řecký bůh Adonios Mastoras, trojnásobný italský šampion Silvano Cassani, zástupce ruské výškařské školy Daniel Ciplakov, soused ze Slovenska a finalista mistrovství světa do 23 let Matúš Bubeník, další mistr světa z roku 2007 a finalista mistrovství světa z roku 2013 Donald Thomas z Baham, ruský výškař, kterému Beskydská laťka přirostla k srdci a kterou poctil šestou účastí, Alexej Dmitrik, ukrajinská dvojka Andrii Procenko a konečně hvězda hvězd, která rozzářila Verkarénu, úřadující mistr světa Mutaz Esa Barsham. U zahajovací výšky na 210 cm se výškaři příliš nezdržovali, většina z nich ji vynechala a ti, kteří ji chtěli skočit, ji také bez větších problémů překonali. Jen mistr světa z roku 2007 a velký basketbalový fanda Donald Thomas jakoby naznačil, že nebude mít svůj den. Na druhý pokus ale startovací výšku překonal. Na 215 cm se už představilo celé startovní pole, kromě úřadujícího mistra světa Mutaze Esi Barshama, který v Třinci začínal až na 224 cm. V rychlém sledu se střídali výškaři a také velmi různorodá hudební produkce, kterou si nechávali při svých pokusech borci přehrávat. Výškaři neměli větší potíže ani s další postupnou výškou 220 cm. Stálo se, že Beskydská laťka je připravena na velký závod s velkými výkony. Na této výšce opakovali jen tři výškaři. Alexej Dmitrik šel dál druhým úspěšným pokusem, stejně jako trojnásobný italský šampion Silvano Cassani. Donald Thomas se viditelně v Třinci trápil. I na této výšce napínal ochozy Verkarény. 220 nakonec dolal na třetí pokus, stejně jako další postupnou výšku 224 cm. Více toho tento bahamský sympatiák na 23. ročníku Beskydské laťky nepředvedl. Zůstal hluboko pod svými nejlepšími halovými výkony a v konečném výsledkovém součtu obsadil až 9. pozici. Vůbec první vážnější problémy většině startujících přinesla čtvrtá postupná výška 224 cm. Poprvé v soutěži se představil mistr světa a bez pochyby fenomén této sportovní disciplíny. Na 224 cm přeletěl laťku s obrovskou rezervou. Bezchybný v soutěži byl také řecký výškař Adonios Mastoras. Ani na této výšce nezaváhal a řekl si v celkovém hodnocení o slušné umístění. Výše se už ale řecký výškař nedostal. V Třinci nezopakoval 228 cm z Banské Bystrice ani 225 cm z Hustopečí. V přímém souboji o celkové vítězství v Moravské tour vyklidil pozici a přenechal slávu Andrii Procenkovi z Ukrajiny. Právě ukrajinská dvojka, která je stínovým výškařem Bondarenka, byla společně s Italem Cassanim jedinými dalšími adepty na celkové vítězství v 11. ročníku moravského dvojzávodu. Ital Silvano Cassani také nevyužil příležitost stát se celkovým vítězem. 224 cm zdolal třetím pokusem a výš to nešlo. V Třinci nezopakoval výkon 230 z Hustopečí a i on tak musel přenechat tento triumf Andrii Procenkovi. Ten na další postupné výšce 227 předvedl velký skok a prvním pokusem přeletěl k ocenění pro vítěze Moravské výškařské tour. Úspěšný pokus ukrajinského borce a stříbrného medailisty z mistrovství Evropy z polských Sopot Andrii Procenka na 227 cm přinesl další pozitivní okamžik. Kromě vítězství v letošní Moravské tůře také druhé místo na Beskydské laťce. Katarský bratr Muhammer Aysa Barsham na Třinec bude vzpomínat v tom nejlepším. Ve Verkaréně si nejmladší účastník závodu vyskočil druhým pokusem na 224 cm nový halový osobák a místo Dauha bude u osobního výkonu tohoto výškaře svítit Třinec. Otázkou je ovšem, jak dlouho. Američan Jesse Williams bojoval mistr světa z roku 2011, 224 cm překonal druhým pokusem. Na 227 to až do třetích pokusů vypadalo podobně jako u většiny startovního pole,
neboť to byla na letošní beskidské letice zlomová výška. Přes ní šli v soutěži dále už jen tři borci. Jesse Williams byl jedním z nich. Na třetí pokus tuto výšku zdolal a řekl si tak o bronzovou pozici na letošním halovém mítinku pod Javorovým. A zůstal jediný muž, k jehož výkonům se upírali zraky slušně zaplněné verkarény a také celého světa. Mutas Esabarsham byl výškařem, který mohl změnit rekordní zápis beskidské laťky. V posledních 10 závodech byl jeho průměrný výkon 240 cm. Před Třincem v Banské Bystrici také skočil tuto výšku. V Třinci hladce začal na 224, na první pokus zdolal také 227 cm, 230 překonal na druhý pokus a o vítězi nebylo pochyb. Jako jediný překonal tuto výšku a zopakoval si vítězství z Vendrině v roce 2013. One Man Show ve Verkaréně tak pokračovala na hranici nového rekordu beskidské laťky. Třikrát se Mutas Esabarsham před zraky třineckých diváků pokoušel o 235 cm, ale marně. Beskidská laťka odolala a katarský šampion tak bude muset pro rekordní zápis do historických tabulek tohoto závodu přijet třeba za rok. I tak ale borec, o kterém se ještě hodně bude ve výškařském sektoru hovořit, ukázal, na které místo výsledkové listiny patří. O tom, že se halový světový rekord Kubánce Javiera Sotomayora 243 cm z roku 1989 a venkovní svěťák 245 cm stejného borce z roku 1993 velmi třesou, je každému při pohledu na člena katarské letky naprosto zřejmé. Tak si na to počkejme. Možná za rok na 24. ročníku beskidské laťky. Hokejové utkání s Mladou Boleslaví v pátek 13. února odstartovalo minisérii třineckých porážek. Mladá Boleslav v posledních kolech v boji o předkolo play-off hraje na vítězné vlně. V 7 zápasech prohrála jen jednou s Litvínovem a brousila si nože na bruslích i na body ve Verkaréně. Hosté nebojácně a sebevědomě vstoupili do zápasu proti ocelářům. Od úvodních minut se tlačili před Hamrlíka v brance Třince. Mladá Boleslav končila u Hamrlíka. Oceláři až za zády hostujícího Martina Růžičky. V 8. minutě zajeli do obrany bruslařů a zamotali dost na to, aby Erik Hrňa mohl vsítit úvodní branku utkání. Oceláři třikrát Mladou Boleslav v letošní sezóně porazili a v první třetině naznačili, že něco podobného chtějí zopakovat i po čtvrté. Druhou branku přidali v 11. minutě z hokejky Lukáše Žejdla. Oceláři byli při chuti a i obránci se aktivně zapojovali do útočení. David Nosek vykroužil třetí branku, ale jen díky pohotovému zákroku Růžičky puk neprošel do sítě. V závěru první třetiny domácí přečkali několik vyloučení. Nakonec ovšem inkasovali z hokejky Musila 2-1. Vstup do druhé třetiny ocelářům nevyšel a rázem utkání mělo zcela jiný charakter. Mladá Boleslav nejprve vyrovnala Jaruškem z trestného střílení. V dalších minutách se fandové ve Verkaréně nestačili divit, jak rychle je možné otočit průběh utkání. V 25. minutě poslal do vedení Mladou Boleslav Bárta. Druhou třetinu v Třinci si budou mladoboleslavští pamatovat hodně dlouho. Během 6 minut otočili utkání na vedení 2-4. Kašpařík ideálně mezi třineckými obránci našel Pacovského a dvoubrankový rozdíl ve skóre pro hosty byl na světě. Zvýšená aktivita na hokejkách ocelářů v poslední části byla znát, bruslaři ale byli také nebezpeční. Ve 43. minutě to před brankáři jiskřilo na obou stranách. Snahu třineckým v dalším průběhu zápasu upřít nešlo, jen střelecky se nemohli prosadit. Trončinský zazděl ve 53. minutě další příležitost. Mladá Boleslav v Třinci zabojovala a dokonce při powerplay ocelářů přidala ještě pátou branku Klimentou. Potvrdila dobrou formu v posledních zápasech a připsala si další cenné vítězství. Navíc na ledě lídra extraligové tabulky. Ze sportu je to vše. Jsem rád, že jste se dívali. Na viděnou.